jak bych to řekl pár slovy. Sval jako Einstein a chytrý jako Rambo. Ne, vlastně naopak. Tváří se neškodně. Co s tím? Ještěrka. Sluní se. Mrcha jedna. No, poslední výkřik módy to sice není, ale hlavní přece je, co je pod tím, ne? I když pro toto dobrodružství asi ani ne. Tváří se neškodí. Potom bych mohl vylézt nahoru. Teď koukejte, jak leze mistr. Tak tohle byla ukázka, jak se lézti nemá. Moje hlava! Snad neodementním hnedka v prvním díle. Asi jsem to slabě natáhnul. Nemám rád letecké přehlídky, zejména když vystupuji jako hlavní atrakce. Tentokrát to natáhnu trošku míň. Civilizace, snad tady najdu nějaký normální oblečení. Nemusím se šťourat v každé blbosti, kterou vidím. Ten žebřík to už má za sebou. Zdá se, že doma nikdo není. Hezký domek. No, tak nějak zněla i poslední slova nebohých obětí šumavské bestie. Ten žebřík to už má za sebou. Hezký domek. Tak a jde se rabovat. Majitel si určitě objednal kompletní vybílení.
jak bych to řekl? Určitě se to bude hodit. Proč by to dali? Tak jinak bylo, že? Je trůhla a začená. Kdybych si jim musel pokazit náloži dynamitu? Nebo raději ne, co když se uvědí zácné. Je, ta pitomá slepice to takhle ležela, už když jsem přišel, opravdu nekecám. Je, přesně tohle jsem hledal. Vypadá to jako záhadný amulet, smrdí to jako záhadný amulet, chutná to jako záhadný amulet. Co pak to asi bude? No rozhodně se to zase blížší proskoumání. Jelcine, jsi to ty? Za ta léta jsi se vůbec nezměnil. Diana! Co se ti stalo? Dřív se přece nevypadala takhle zrané. Všichni stárnem, Jelcine. Ale jak to, že ty ne? Nevím. Jeli jsme z divadla, pak se stalo to nedopatření v temné uličce a ty jsi zmizela. Jo, ale to už je strašně dávno. Dávno? Vždyť ti to sotva pár minut. Aha, už tomu rozumím. Takže ty nic nevíš o tomhle ostrově, o kapitánovi Flintovi, ani o... Nic nevím o žádném Flintovi, ani o mizerném ostrově, či o tomhle zatraceném amuletu. No to snad ne. Neměl jsem si hrát s tím amuletem. Všechno to tady vypadá až podezřele zachovale. Buď to řádil šílený restaurátor, nebo jsem se dostal ještě dál do minulosti. Dokonce ani ta truhla tu už není. No vlastně ta truhla tu je. Vlastně truhla tu ještě není. Zmizel. A amulet zmiznul taky. Nemusím se šťouhat. Hej, ještě se nastydnu od lítek. To budou asi ty samé šaty. Aspoň něco. Teď sleduji, jak se rozběhnu, odrazím se, ve vzduchu udělám pravotočivou piruetu, z ní přejdu na trojité levotočivé salto nazad a dopadnu přímo na nohy. Jsem to nezbaštil. To víš, že mě ani jde, ne. Já mám zvířátka rád. Zdrhla svině.
vypadá velice trhlinovitě. Máme dneska krásně, že? Chceš se snad vplížit na palubu? Holdrpok, jen obdivuj hladné tvary vašeho korábu. Tak je obdivuj o kus dál a nezacláněj. To máme dneska krásně. Chceš se... Holdrpok. Tak je obdivuj... se neškodně. Veselo. Není nabité. Zřejmě místní bezpečnostní opatření. Je v něm vápno. Poznám to podle chuti. Právě jako magor. Zjevně mě ignoruje. No jo, práce kvapná, málo platná. Je tu toho ještě víc, jakože nějaké svíčky. Truhla je už totálně vybraná. Dneska ty lidi seberou všechno, co není přibitý. Zdravím. Jak jde robota? Mizerně. Zdravím. Jak jde robota?
hodně zdraví přeju. Ty mě taky můžeš. Jednu tekilu. Děláš si ze mě legraci? Ne, chci tekilu. Nebo co tu máte za místní speciality? Rum. Aha. A něco jiného? Další rum. Koukám, že rum je tu populární. Určitě se kšefty jenom hejbou. Nikdo tu nic jiného nepije? Třeba tekilu? Ne, ale jinak to jde docela mizerně. Ano? Všichni se chystají na pirátskou výpravu za pokladem. Kapitán Flinta a... Kapitán Flinta? Docela rád bych si s ním popovídal. Kde bych ho mohl najít? Je se svým pomocníkem nahoře v pokoji. Dík za radu. Nejméně 100 let. Vím, že nohy trčící z hromady sutin vypadají komicky, ale ne, pokud jsou to mé nohy. Ani se jí nedotknu. Má? Ani se. Tváří se neškodně. Zdravíčko, jmenuji se Jelcin a mám pár otázeček. Proč si jako myslíš, že by nás to mělo zajímat? Chtěl bych se zeptat na jednu ženskou. Ženskou? Ano, jednu ženskou. Víte snad, co je to ženská? Samozřejmě jsme piráti, ne počítačoví pařani. No, tak ta, kterou hledám, má červené vlasy, hnědé oči a vysoká je asi jako já. Viděli jste ji? To bude ta, co jsme ji minule... Drž hubu! Ne, žádnou takovou jsme neviděli. Opravdu? Už jednou jsem ti řekl, že ne. A teď odejdi. Suchozemská kryso! To jako já? Vždyť nemám zas tak velký předkus. Alespoň Diana mi to vždycky říkala. Kušuj, zelenáči! Jsem slyšel, že hledáš nějakou ženskou. No, to by souhlasilo. Viděl jste ji? Já viděl ženský zelenáči. Tuhle v pátek, asi před 20 lety, jsem jednu takovou uviděl a pak jsme šli do mojí chýše a... Něco jste mi chtěl říct ohledně ženy, kterou hledám. Jo, no víš, paměť mi už neslouží. Potřebovala by trochu spružit, třeba nějakýma drobnýma. Sakra, dneska jsou i ti ožralové jenom na mince. Vypadá velice trhlinovitě. Zkus něco jiného. Truhla je už totální.
jak by... Za jednu minci si vzpomenu akorát tak na svoje narozeniny. Dones něco cennějšího. Ten pirát přístavu měl zlatý zub, kdybych ho pořádně... Zkus něco jiného. Vrací na místo činu, ale za další minci mi dodržování kriminalistický. Tohle by šlo. Pár takových zoubků a můžu si otevřít zlatnictví. Tady je zlatý zub. Stačí to na léčbu vaší sklerózy. Už se mi vybavují jisté události. Byl to zrovna takový slunný, suchý den. Když mluvím o tom suchu, přines něco k pití. Ten chlápek u stolu vypadá žíznivě. Zadarmo nenalévám. Tamhle ten přítel u stolu by rád něčím prolil hrdlo, ať to má páru. Jakousi slonovinovou sošku. Možná by se potěšil, kdybych mu přinesl další do série. Hej, hospodo, nebyl by nějaký život a budič pro mou kámoše? Hrnek kafe, nebo dva, nebo raději 20. To byla síla. Lepší je už jen rána palicí do hlavy. Ještě jednu rundu. Tak na to zapomeň, kámo. Hej, ty suchozemská... To jako já? Teď... Kušu? No, to by souhlasilo. Já viděl... Něco jste mi chtěl říct? Jo, no víš, paměť mi už nesl... Sakra, dneska jsou i ti ožra...
tak bych to řekl pár slov. Jsem doktor, ne opravář žebříků. Teda co to vlastně plácám? Já přece nejsem doktor. Nazdar, uděláš pro mě něco? No, přijde na to. Potřeboval bych jenom takovou malou bílou sošku. Člověče, ty máš ale štěstí. Dneska ráno jsem zrovna takovou vymodeloval, ale není bílá. Nebudeš ji potřebovat? Ale kdeže? Mým životním dílem bude socha Goliáše. Zrovna si hledám nějaký vhodný model. Nevíš o nějakém obrovi? Naštěstí ne, ale když nějakého potkám, určitě ho za tebou pošlu. Jo, a dík za sošku. To bylo překvapení, tajná chodba. Ale kdybych na to hleděl přes rumovou clonu. Snažil ses, mladej. Co mladej? Jak mladej? No tak, s tou soškou si mě potěšil. A já ti za to řeknu o té tvojí... Dianě. Ano, o ní. Odplula asi před měsícem. Odplula a kam? To skutečně nevím. Vzal ji kapitán Flinta. Povídá se, že má někde ukrytý pirátský ostrov. Slyšel jsem, že najímáte lidi do posádky. Měl bych zájem. To je pravda, můžeš nas... Nepotřebujeme lidi jako si ty. Už máme posádku plně obsazenou. Ale jednoho ještě pod... Ptal jsem se tě na něco. Jsi snad kapitánem ty? Tak už buď sticha. Jsem užitečný. Dokážu věci, které místní lidé určitě nezvládnou. To mě nezajímá. Jsem zocelený denním cestováním v pražské tramvaji. Je mi líto. Tady se cení jiné vlastnosti. Musím umět umývat nádobí. Ne, myslel jsem něco jiného.
Dokážeš třeba trefit mouchu výstřelem z děla na 200 metrů? Rozseknout tyhle svíčky, aby zůstaly stát tak, jak jsou? Nebo vychlastat tolik rumu jako můj pobočník? Půjč mi tvůj meč a s těma svíčkama ti to hnedka předvedu. Ty nemáš ani svůj meč? Ven! Vrať se zpátky do školky a neotravuj! Dokázal jsem to. Zastřelil jsem mouchu dělovou koulí. To je zajímavé. A jak dokážeš, že to bylo z 200 metrů? Pozorně se na tu mouchu podívejte. A to se tváří. Z toho můžete číst jako z knihy. Moucha si míru milovně lítá, hledá nějaké to hovínko, na kterém by si mohla posedět a najednou se jíme dělová koule. Podívejte na ten strach v jejich očích. Jakým způsobem je tam rozplácnutá. No tak se přece může rozmáznout jedině při určité rychlosti. No jen se podívejte. Nebudu je teďka rušit, když jsou tak zaujatí tou mouchou, ale nezdá se, že by mi věřili. Budu muset vymyslet něco jiného. Je to možné? To víš. Právě jsem jich udělal mnoho a moje zásoby ocele jsou vyčerpané. Takže ne? Když doneseš ocel, udělám meč. Ze dřeva by to asi nebylo to pravé ořechové. Dobrá, za chvíli si přijď pro meč. Dávejte dobrý pozor. Nemyslím, že právě tohle jsem měl na mysli, když jsem říkal, že mají zůstat stát tak, jak jsou. Asi byl ten meč tupý a proto se zbrzdil o vzduch. Nabrousím ho a vrátím se. Konečně mám pořádně ostrý meč. Opravdu? Tak se ukaž, jak se s ním umíš ohánět. Ty jsi to dokázal. Neuvěřitelné, když vezmu v úvahu, že ten meč držíš jako prase kost. Vítej do posádky. Dík. Připijme si na to.
Kam pak? Ale chtěl jsem objednat ještě jeden sud. Vždyť si ještě ani nezačal pít a hned chceš druhý sud? Nech to být, pošlu pro něj mužstvo. Jen se napí! Neumíš zaklepat? Jedinej člověk silnější než moje pití, který složí i vorvaně a ty ho takhle tupě omráčíš. Slonem. A pak dveřmi a pak je jako houpání. Já jsem asi na lodi. Já se stal pirátem. Síť. Tak tohle je povinná výbava každé solidní pirátské lodě. Tímhle díru do světa neudělám. Nemusím se šťourat v každé blbosti, kterou vidím. Tímhle díru do světa neudělám. Nemusím se... No, kapitáne, už mě tu máte. No, konečně. Náš hrdina včerejší noci. No což, v tom sudě ještě něco zbylo, tak si to večer zopakujeme. Ale hlavně si sedni dál od dveří.
Souhlasím, ale raději si sednu daleko od těch dveří a daleko od toho ďábelského chlastu. První službu máš v hlídkovém koši. Tak koukej koukat, kde co plave. Les nahoru! Nahoru? Snad si nemyslíš, že tu máme hlídkové koše v podpalubí. Ale jestli se bojíš výšek, tak bych tu měl jeden protizávraťový kurz. Ho, opravdu? Jo, a vedu ho já sám a mám 100% úspěšnost. No, ještě, že ho nepotřebuji. Výšky, ty jsou moje, už se nahoru strašně těším. Chtělo by to nějaké vylepšení? Po tom pití už moje oči nejsou jak bývaly. Ale co pak to kouká kapitánovi z kapsy? Dalekohled. Má plachty? Kdybych to hlásil kapitánovi? To je nuda. Kdybychom měli... Loď na obzoru a možná už i blíž. Loď? Přítel nebo nepřítel? Co blázním, jaký přítel? Připravit se k boji! Plnou parou, co to kecám, plnými plachtami vpřed! To platilo taky pro mě, takže jdeme do podpalubí. Thank you.
Zásah! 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 Ta nevede, no nic, zkusím jít jinudy. Zkus něco jiného. Safra, kde je naše loď? A co tady dělá ten vlk? Určitě chce ode mě dostat na kládačku. Docela hodit. Je to vynikající přesvědčovací prostředek. A palice jsou... Famózní. Tělo si můžete zavřít, ale ducha nikdy nespoutáte. Ducha? Tak se mi dochází. Neklič, než se duši potrhám. Se říká magie. David měděné pole může jen tiše závidět.
Kolik vás je? Nás je tady 8. Raději tam nepůjdu, může se tam skrývat něco strašlivého. A palice se může do... No, i když Jana minule tvrdila taky. Ten to už asi nerozchodí. Jest odsouzena. Tajný otvor, no to je ale překvapení. Já tam strčím ruku a něco mě určitě kousne. Ale na druhou stranu, ale je tam nějaký laser. Co to je? Ale laser. A u pirátů? Asi někdo něco pořádně zvorá. Jsem nepřišel k úhoně. Ten seskok by dorazil i svatého. No jo, ale jak se teď dostanu zpátky? Království zapáčidlo. No, klíč na tuhle bednu by taky stačil. Zavřeno. Tohle by šlo, jenže to nech... Tohle by šlo, jenže...
snaha byla. Zavřeno. Zdá se, že v těch sudech je voda. I když podle toho zápachu... No, předpokládejme, že to je voda. To, čeho ji ale naberu. Říká se všeho s mírou. Není nad pevnou půdu pod nohama, krásnou děvu po boku, lahvinku něčeho. Momentálně musí stačit ta pevná půda. Hele, oslí hlavy, že by nekalá konkurence? Hele, oslí hlavy. Tváří se neškodně. Ono se hodí, nebudu ho ale přece tahat starým stromem, ne? Jak ho mám ale odříznout? Zuby mi už moc neslouží. Tohle nejde, i kdyby to... Thank you.
s tímhle díru do světa. Voilà, první bungee jumping v těchto končinách a ke všemu bez úrazu. No, tady by záviděl. Nyní se naučíme rozeznávat stromy. Číslo 1 Mocín. No, snaha byla. Podívejme, tajná zbrojnice. Nejspíš si to sem schovala parta z mokrý čtvrti. Všechno je to pořádně navlhlé. Snad je to tím vodopádem. Nebo že by byly nahoře latrýny? Uj, to byla ale rána. Raději ten sud odvalím, abych se tu příště nepřizabil. Nemusím se šťourat v každé blbosti, kterou vidím. No nevadí, usuším ho. Kde mám ty zápalky? Ale abych to nepřehnal, raději vymyslím nějaký jiný postup. Tváří se neškodně. Grandiózně, monstrózně, famózně a absolutně nezajímavá věc. Grandiózně monstro...
Takový bobr je multifunkční zvíře. Vždycky jsem si přál bobra k Vánocům a pak jsem dostal tak akorát nový kusek. Nemusím se šťourat. Vypadá nenápadně, ale mě neoblafne. Já ho totiž znám. Pochází z tajné zbrojnice. Tohle by šlo. Hele, oslí hlavy, že by nekalá konkurence? To tam má mít jen tak, jako by nic. No, snad mi zaopatříš aspoň pořádnou výstroj. To tam má mít jen tak, jako by nic. No. Snad mi zaopatříš aspoň pořádnou výstroj. Nemusím se šťourat v každé blbosti, kterou vidím. Co s tím?
Poměrně masivní podstavec. Bohužel není z masa, ale z kamene. To nebyl moc rozumný nápad. Grandiózně, monstrózně, fam... Jak bych to řekl?
sna. Patrně vezmu formu do kleští a... Moment, proč prostě nevezmu do ruky? Thank you.
grandiózně monstro... Grandiózně, monstrózně... Grandiózně... Zkus něco jin. No, snaha... Tohle... Víte, co v modě rádiovky? Šátek už se na hlavu nedá. Jelcin, pomoz nám dostat se odsud pryč. Snaha byla. Tato akce. Grandiózně monstr...
grandiózně mo... Vypadá to, že tam je několik strážců. A ještě banán. Tolik vitaminů, hořčíku a glukózy. To mi připomíná, že už jsem pár století nejedl. Ne, ne. Umím jenom motýlka. Umlátil bych se o stěny. Má tváři. No, takový čumák vypadá někde docela tupě. Ten tu už asi nerozchodí. Tváří se neškodně. Zamčeno? Někdo těm dveřím měl vysvětlit, jak se takové slušně vychované dveře chovají. Jakože by měl jít normálně otevřít, no a tak, no. Takhle, na jejich místě bych taky raději nosil masku. Vypadá to na nějakou vyspělou technologii z budoucnosti. On to zase bude nějaký nepoužitelný chrám. Teďka potkat sám sebe, tak se leknu. Zda mě takhle neuvidí maminka. Ten to už a... Nemusím se šťourat v každé blbosti, kterou vidím. Co tu děláš? Sem mám přístup pouze já a sám velký. Jaký je tvůj kód? 007. To je sice hezké číslo, ale my zde máme čtyřmístné kódy. Já mám například 1234. A to od kdy? Od jakživa. Zdá se, že mezi náramkem a maskou je nějaká souvislost. Zjevně se tím otvírají dveře, ale potřebuje to nějakou kartu.
s tímhle dírou. Zamčeno? Jelcin. Diana je fakt ženská na zavracení. Nikdo by mi za ní nedal ani korunu. Já jenže. Diana je fakt. Grandiózně monstr... Nemusím. Až na akční filmy. Nic si s ním nezačnu. Jde ozbrojenej. Ty ho rozdělím si práci. Ty ho vysvobodíš a já si ho vezmu. Ne, ty ho vylákáš a já obraším. Dobře, ale jak ho mám vylákat? Co kdybys mu nabídla, že mu ukážeš svoji sbírku motýlů? No a pokud není na hmyz, zkus ho nalákat na svůj různý zjev. Myslím. Já vím, že na tebe to účinkovalo, ale nejsem si jistá, zda to bude účinkovat i na něj. Zkus to uvidíš. Zkus zatančit. Něco víc sexy. To zvíře je buď beznadějně slepé, nebo teplé. Vidíš, s tím jsem nepočítal. Tak zkusíme těžší kalibr.
se vzal, tu se vzal, zával, cestu blokoval. Předtím tam nebyl. No což, tudy se zpět nedostaneme. Pozor, někdo jde! Smím či vidím? Je to snad sen? Totež ráno, ten týžden? Čtyři holé stěny a v jedné z nich dveře jen. Aha, sakra, někdo nás tu zavřel. Grandiózně monstr... Zjevně se tím otvírají d... Raději se vzdálím. Bože, já slábnu. Jsem slabý jako dítě. Měl bych omezit svůj sexuální život. Grandiózní. Zjevně se... Bože, já slyším. Grandiózně. Most famous.
takže amulet na cestování v čase už máme. Teď jen zjistit, jak to funguje. Pomoz mi, Diano! Se potom chytíš do lana a já ti vytáhnu. Skvělý, lásko. Jak se tak dívám na tu výšku, vypadá to poněkud nebezpečně. Tak mě napadá, když mám dobré vychování, dáma má přednost. Cože? Ne, děkuji. Já jsem pro emancipaci. Padej nahoru. Diana je fakt ženská. Musíme risknout použití toho amuletu.
Neměli bychom... Diano, alespoň jednou v životě se mnou nehádej a pojď.